Podíváme se do Matýskovy matematiky na stranu 10, trojka v závorce. Podíváme se do prvního cvičení. Otevřeme si a jdeme číst zadání. Čti, počítej a piš. Tvoř otázky. Jdeme číst první řádek. Emil vozil na sáňkách 0 chlapců a 10 dívek. Znázornění. 0 chlapců, žádné prázdné kolečko. 10 dívek, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, je to tak. 10 plných koleček. Mohu o tom napsat příklad. 0 chlapců, 0 a 10 dívek. 10, rovná se, to znamená dohromady 10. Zeptám se, kolik vozil Emil na sáňkách dětí. Vypočítal jsem 10. Podívám se na druhý řádek. David vozil na sáňkách jednoho chlapce a devět dívek. Jedno prázdné kolečko a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 plných koleček. Příklad. 1 a 9 rovná se 10. Kolik vozil David dětí na sáňkách? David vozil 10 dětí. Pepa vozil na sáňkách dva chlapce a 8 dívek. 2 prázdná kolečka, 8 plných koleček, 2 a 8 rovná se 10. Čili Pepa vozil 10 dětí. Zbylé řádky si přečtím a příklady doplň sám a podíváme se ještě na. Druhé cvičení. Čti, čti, první cvičení a piš. Tak, první cvičení mám tady, když budu potřebovat, tak se do něj podívám. Pavel vozil a já nevím kolik chlapců a nevím kolik dívek. Jdu se na to podívat. Pavel, Emil, David, Pepa, to je taky na P, ale to se nesmím nechat splíst, Ivan, Milan, Jan, Pavel, tady to je, Pavel vozil na sáňkách šest chlapců a čtyři dívky. Šest chlapců a čtyři dívky. Jdeme dál. Emil vozil, zase nevím, jdeme se podívat. Emil, Jo, ja, to je hned tady nahoře. Vozil na sáňkách 0 chlapců a 10 dívek. Tam byli první chlapci, 10 dívek. No, to mě chce někdo splést. Ne, ne, já se nenechám. 10 dívek a nula chlapců. Jdeme dál. Jan. Už si vůbec nepamatuju. Jan. Tady, tady. Jan vozil na sánkách pět chlapců a pět děvčat. Ale tady se chtějí jenom chlapci, to si pamatuju. Obojích bylo po pěti. A ještě Olin vozil. A mám se podívat jenom na děvčata. Olin. Olin, Olin, Olin. Ota, Olin. Olin vozil na sáňkách deset chlapců, co mě nezajímá, a žádná děvčata. Takže sem patří nula.